Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil takové lehčí, menší průřez Panini, výrobcem Panini. Otevřeme si tři balíčky, říkám výrobce Panini, takže my si budeme otvírat balíček Playoff Contenders 10-11, NHL 13 Elite od Panini, a to je rok 2011-12, 5 karet, a potom budeme se otvírat Certified 11-12, 5 karet, opět výrobce Panini. Takže nás čeká určitě zajímavé otvírání. Speciálně se těším na tento balíček. Tento je velice zajímavý produkt a tohle je pro mě taková, ten asi nejméně, rla v uvozovkách nejméně cený, ale já myslím, že nás čeká velice zajímavé otvírání, proč Panini v těchto rokách tvořilo velice zajímavé karty. Takže my se na to jdeme podívat, to je takovej random, ale Panini balíčkář. Tak se podíváme na nějaké to plnění a jdeme na to. Tak, season ticket Ville Leino. Anže Kopitar. Takhle. Brian Trottier, Legend Contenders. Nádhera. Steven Ott, nebo Steve Ott. A Brandon Sutter. Pěkný Brian Trottier. Pěkná karta. Pěkná. Tady jsou pěkné karty, tady ty season tickety určitě velice pěkný, výmalo by se sběrce, ale Brandon Trottier velice povedený. Takže první balíček je tak hodně zajímavý, líbil se mi. Teď se podívat na tenhle Elite od Panini 5 karet balíčku. To můžeme najít a jdeme na to. Myslím, že tam bude, tak asi je tam kartonek, pač. Uvidíme, jestli je to kartonek. Přímě. Nevím. Každopádně jdeme na to. Tenhle produkt je velice zájem svýma nádhernýma řadovýma kartami. Mně se strašně líbí, tak jsou ty lesklé. Máme tu první, bohužel, ale trpí trochu na poškození, tedy. Bohužel poškozená trochu karta. Každopádně, George Harding. Antti Niemi. Simon Gagné. Oh, tak to jsme... To není kartonek. Wow. To není kartonek. Wow. Curtis Joseph. Pro Toronto. Limit 451/454. Wow. Patch dvoubarevnej, pěknej. Pode podpis, hardside podpis. No tak. Wow. Ještě k tomu teda Michal Grabovský a Patrick Sharp. Ovšem toto. Nádherná karta Curtis Joseph, ještě jako výborný, neskutečný jméno. Prime Numbers 4. Jo. Pěkně. Myslel jsem, že je kartonek, nevěřil jsem, že to můžu najít nějakou takovouhle raketu, takovouhle bombu. Pěkný fakt dvoubarevný patch. Podpis taky povedený, no tak. Jo. Teď nemám připravený větší slídy, takže to nedám do toho. Dám si to potom, ale... Jedna z nejlepších karet, kterou jsem zatím vytáhl snad. Ale...
ještě k tomu na balíčku je napsáno, že tam nás čeká 5 karet. Nás vlastně čekalo 5 řadových karet a jedna parádně, že 6 karet dokonce i přežijí, že ten Joe Hardy má tady poškozený, takže bohužel tato karta se neobjeví na absolutu. Ale na to, že to je ještě k tomu nádherný produkt, Antiniemi a tak, paráda. Paráda. Tak teď už nevím, co máš. Je to tak, jako, že tam vypadá, že tam je kartonek. Nemusel by být. Ale když to je teda. Moc pěkná karta. Nevím. Uvidíme, jestli je to taky kartonek. Teda jestli to je kartonek nebo karta. Nevím. Zatím pořád nevím. Každopádně. Jdeme na to postupně. Drew Stanford. Jsou taky ty karty, jsou taky nádherný. Ryan Getzlaf. Jonathan Quick. Pěkné kartě. Tady máme Corey Cranforda. Musket Marvels. Je to kartonek. Tentokrát už jsme takové štěstí neměli, ale já myslím, že nám to vůbec nevadí. Ještě Rick Nash. Ale máme tu pěkný inzertík Coreyho Cranforda. Limitovaný bohužel není. Ale pěkný brankář. Na brankáře jsme měli štěstí. Jonathan Quick. Je to pěkný řadovečky. Ale myslím, že tímhle balíčkářem můžeme být nadmíru spokojení, protože Curtis Joseph limitovaný, double patch, podpis, paráda. Paráda. Já jsem velice nadšen a snad nás budou čekat dalších podobné takové karty. Takže já vám díky za pozornost a zase příště při nějakém otvírání hokejových karet zase ahoj.